Ahoj češeniatka, v tomto videu sa pozrieme na Adelin vlog, tak poďme na to. Dobré ráno, lidičky. Je 5 ráno a vůbec se mi nechce stávat, ale musím vstávat, protože mě dneska čekají odběry, na který se vůbec netěším, protože mám strach z jehel, tak To sa musela natáčať už z postele? no, akorát spíš mě štve to, že nemůžu snídat, což mi bude blbě. Bych nejradši fakt si dala něco k snídani, ale vím, že na odběry nemůžu, musím být nalačno, takže úplná pecka, úplná paráda, ty vole, budu chcípat, bude mi blbě. Tak si zober niečo so sebou a keď pôjdeš s odberov, tak si dáš niečo potom. Říkám vám na rovinu, ještě bych spala, protože 5 ráno je pro mě brzo. Vieš, chudinka musela vstať o 5 ráno. A čo ľudia, ktorí takto bežne vstávajú do práce? Teďka si jdeme opláchnout ten obličej, ať se trošičku proberu. Takže si jdeme opláchnout obličej. Ide si opláchnuť tvár, ale ešte si otrasie ruky od tej vody. Jo, to jsem si opláchla obličej. Musím dát aspoň něco malého k jídlu, protože kdyby jsem úplně jakože byla bez jídla, tak bych to asi jako fakt vážně nedala. Máš ísť na lačno. Takže to znamená, že nemáš nič jesť. A máš piť čistú vodu. Jako to fakt ne. Ještě dojdu na záchod vás fakticky sebou brát nebudu. A Ďakujeme. teď si spolu uděláme kafe, jsem si vzala budničku teplou Ládě, protože mi je nějaká zima. Uděláme si, nevím, jestli to je vidět, uděláme si tady ten Starbucks. To je super. Máš ísť na lačno, dáš si sladký nápoj. A jinak, kdyby se našli nějaký rejpalové, tak chci jenom říct, že tady ten kávovar Dolce Gusto mám od Ládi, jo? Oznámila si to? Oznámila si, že si dostala dar? Tak. A máme kafe Starbucks domácí s karamelem z kávovaru od mého přítele. Super. Nemůžu snídat, tak si dám aspoň jednu merunku, pardon. A to sa neje? To sa pije? Ja tomu nerozumiem. Chápeš, že ti to môže ovplyvniť výsledky tých testov? Mala by si piť pred tými testami iba čistú vodu. Tak si dám, když nemůžu snídat, aspoň jednu merunku a vypiju aspoň trochu kafe. Super. Kľudne sa môže stať, že kvôli tomuto budeš musieť ísť na tie testy ešte raz. Ona dupe ako ješko. O môj Bože. Vieš, čo by som si pozrela? Adelu v autoškole. Normálne Adelu do autoškoly, prosím. To by bola taká komédia. O môj Bože. Ja nerozumiem, na čo natáča to, že idú autom. Takže lidičky, už jsme tady. Jo, a jak se blíží ta ordinace na ty odběry, tak mi není vůbec dobře, protože říkám, já mám strašný strach z jehel, injekcí a všeho tohohle. Keď máš strach,
tak je dosť pravdepodobné, že ti nepôjde krv. Napríklad ja mám ten problém, že mám strašne hustú krv a nedokážu mi zobrať krv. A je jedno proste, že koľko vody vypijem, hej, mám hustú krv a ja neviem, ako to budeme na budúce riešiť, lebo naposledy, keď som bola na odberoch, tak mi brali krv 2 sestričky, ktorým sa to nepodarilo. Potom som skoro odpadla, pretože mi prišlo zle, už som bola hrozne dopichaná a potom sa podarilo vlastne doktorke zobrať mi krv. Tak lidičky, odběry mám za sebou, tady to mám. Myslela jsem, že to nezvládnu, zvládla jsem to úplně v pohodě. A je tu novej po delší době hál z Kauflandu. Takže nejdřív to vezmem tady. Láďa vzal rohlíčky. Áno, zase pre 5-člennú rodinu, chápeme. Pak se tam vzalo lovecký salám. Pak se tam vzalo uzená kýta a jako poslední šunka standard. Oni strašne veľa nakupujú tých údenín. To akože všetko zjedia. Ja neverím, že nič z toho nevyhodia. To je hrozne veľa. Předposlední tak se vzalo spousty banánů, protože jako merunky a všechno tam máme, ale banány už jsme neměli. Áno, banány, tak si potrebovala zobrať ty vole kilo banánov, lebo už nemáte banány. Jo, zas budu poslouchat od Ládi, proč si to bereš, když tam není skoro žádná náplň. Vzala jsem si jednu merunkovou koblihu, protože se teďka nasnídám po těch odběrech. Chápeš, ona si mohla niečo zobrať so sebou, aby po tých odberoch sa hneď najedla, aby jej nebolo zle. Ale nie. Trošku mě začíná bolet ta ruka po těch odběrech, ale to rozhejbu, to bude dobrý. Splnila jsem to, že jste chtěli zase haul z Kauflandu. Kto chce haul z Kauflandu? Priznajte sa. Kto? Já tady mám ještě docela dost kafe, protože ráno jsem moc to kafe nechtěla jíst. Nechcela jesť kávu. Káva sa je. To je nová informácia pre mňa. Tak, už jsem lidi utřela nádobí, co bylo v kuchyni, umyla to, co tam bylo, teď jsem uklidila vyprané prádlo ze sušáku, srovnala ho krásně, uklidila ho, takže mám práci hotovou. Wow, no ty si teda šikulka. Nikto iný by to nezvládol. O môj Bože. Nechceš za to medailu? Takže toto je na dnes všetko, no a zanechajte mi odber, like a vidíme sa na budúce. Ahoj!